Tak vážení, já vás vítám u této hry, jak jsem sliboval. Takže na Twitchi, na YouTube a na Trovu. Dneska budu s Vepkou. Samozřejmě jsem se ostříhal včera, zítra má být už vedro, tak abych se nepotil. A nějakou dobu tady budu takhle na Vepce. Dám si tak zhruba hodinku, hodinku a kousek. Máme 17:30. Mělo by mě to jít i na ovladači, ale... Nikdy jsem to nehrál, pozorně. Sehnal jsem do toho češtinu, takže tomu budete rozumět. A v 1080. Když to bude potřeba, tak samozřejmě napište, já to zesvětlím. Velký bratr, no chvíli se mi to určitě bude plíct. Malý bratr. Jo, jasně. To to přijde. Ahoj, zlatíčko. Už jsem si to uložil, děkuji ti moc. Ale hra dostala před x rokama nějaký ocenění, už ani nevím, co to bylo. Takže první spuštění, první hraní. To nejde celé, no. Maminka umřela. To je japonština, ne? Nazdar, hate. Kdyby hra byla málo slyšet, napište mi to prosím vás, nebo když bude tmavší, klidně ji zesvětlím, se v tom sehnal jsem do toho češtinu, hraju to poprvé v životě. Aha, budu to hrát na ovladači. Tak, jinak předchozí stream jste nemohli vědět, to bylo Call of Duty Advanced Warframe. Teďka budu odvážet tatíka. A se to ještě rychle přenastavím. A děkuji moc krát a přeji vám krásný zbytek dne. Tak jo. Pokud bude vidět, budu na webce. Takže velký bratr. Malý bratr a jedem. Dneska ne, možná zítra. Nebo ještě si to rozmyslím. Uvidíme. Ale vypadá, jako kdyby to bylo v Norsku. Vaši nechcete. Je to docela zajímavý. Každou páčkou a každým triggerem ovládám někoho jiný. Toho velkého levejma. Levou páčkou a levejma triggerama. A malýho bratra ovládám pravým triggerem. A pravou páčkou. Tohle si s arénu.
To se stupeň vítězů se mi bude plít skvělý. Jseš Elko? Chodíš do autoškoly? To hotem. Přece asi zobrazovat dneska strova nebude. Když tam byl nějaký problém. Dohrála jsi to celý? OK. To hraju poprvé v životě a mám to z Epiku. Oni můžou ještě rychlejc, ne? Nejsi zvyknu na ovládání, hej. Tak jo. Nemůže ti nic asi říkat. Tak jo. Já. Vyskoč tam, malej. Ty krása. Musím, když chci nahoru zatočit, nebo doleva, tak musím proti páčkou. Tyjo. A jak já se teďka dostanu... Aha, tady se dá vylíst. A jak tam vylezu? Ty, musím spolupracovat, počkej, počkej. Vylezte na sebe, nebo já nevím. Tak. Matsuro, můžeš tě poradit. Samozřejmě můžete, když budete vědět, tak mě můžete poradit. Já vím, že bych s jedním určitě měl vylíst, protože ten výtah sám nevyjede a páka je nahoře. Máš Ice Team? Super. Nebo to, že by to vyjelo? Ty krásu. A proč ten to neudělá? Jo, takhle. Kozu, pojď. A jo, hodím nahoru. Teďka má... Ježišmarja, to takovouhle hru jsem nehrál ještě na ovládání, ale baví mě to, tak les. Tak, jdeme točit, no tak. Jedno kam půjde. Měl přesně připravenou roli. No tak to nevím, OK. No to máš tam to uložené. Uložil jsem si to srdíčko. To je nějaký časový, ne? No to musím zdvihnout až nahoru. Aha, dobrý. OK. Valej, pojď sem. Jeden. Nebudu radit, musíš na to přijít sám. No, to bys mi zkazila zážitek. Nějaký kněz? Nebo je ptiška? Jak vážení, dneska po druhý běží stream v 1080p, doufám, že to bude takhle pravidelnějc. Mafi, sady, aba já? Ale že tam nejsou titulky. To se mi jaksi... Nastavení... Nastavení videa... Efekty... To je zvláštní. Já myslel, že to bude jistý kulkama. Jo, takže já se musím dostat někde k nějakému zázračnému stromu.
Není ta hudba moc na hlas? Audio. Asi to z hudby, já ji trošku uberu. Dělal jsem i screen Paragona. Jo, koukal jsem na to. Dobrý. Tati, zůstaň tady, my se vrátíme. Hudbu ještě stlumím. Ano, 60 bude asi moc. Aby dialogům bylo rozumně. Po 40, no. Tak pojď. Je celá sranda to ovládat, ono je to i, myslím, portnutý na mobilu. A teďka... Trošku budu škobrtat, koukám. Dar. Jak to? Velký se chce prát? Oda, when hady? No, už je to dobrý. Oda, when hady? Na, na. Umba! Mě nepustíš? Ti rozbiju zobák, tě. Tak asi pojedeme jinudy, no. To obejdu. Bojím se vody. Ne, do tam nevlezu. Neumím plavat, chápe? No, to bude mniška, co tam bylo, Sofinko. Takže, mladej bude plavat. Podrž spouštěč pro interakci. Jo, se mě drž a já to s tebou přeplavu. Dobrý. Tohle je žabý styl. Si pamatuju ještě z plavečáku. Kdyby ty potvory, tak bych chodil plavat rád, jo. Tak tady určitě vylezem. Baba Jaga. No a teďka to opustí. Z nich udělal srandu. Tam malej bugnu na chvíli. A proč jsme plavali? Ty kam jdeš? Já koukám na jednoho. To zvyklý na ty hájíčka, no. Se můžu vrátit, jo. Počkej, kde je? Jej. Čirová vosková kůra dostává zabrat. Otevři sosnu. Mladej. Jdeme hrát na buben. Tam tudy. Počkej, nemám list tady. No jo. Jej. Co teď? Napravo, díky. Jako nějaký nápovědy, jo, rozhodně uvítám. Aha. Jak jsem to udělal? Hráška něco potřeboval. Je tak? Skoč? Kdy jsi předtím skočil? Zlatá java. Co to
točit kamerou, a na dalšího tady nic není. Nechcou skočit asi. No tak, šup. Lacuro, jak to, že mi to neskáče? Jo takhle, já to asi musím pustit. Jo, jasně, už to chápu. Hej, Nai! Zajímavý systém. Ledový čaj máš od vrášky. Jo, ten tady odpočívá. Mám ho zbudit. To je krásně. Kde je ten? To je pořád ztrácí. To tak to bude postřešené. Jo, tudy. Ježišmarja, my se pletou. Dobrý, nahoru mi to jde. To musím uznat. Da, a ta. Jo, tak. Sofinka si nevybavuje, že nejdřív, proč nemáš knírek, on ti slušel, a teďka, že to mám jak krakonož. Nemám. Tak. Dobrý. Ten nás bude očurávat takhle. Ne, ne. Wow! No, ale stáhni břicho, hoku. Pustím na tebe čokla. Ježiš, ten je roztomilej. Nikdy si nestěžuješ, já taky ne. Je ten velký bratr. No. Já budu muset je nějak... No, teďka se to divně ukládá. Lol. Běž, běž. Budu je muset mít na nějaký straně, aby se mi to nějak nepletlo, ty jo. Hej. Tady to asi tudy, ne? Nebo jo? Dobrý. Tady tudy to nebude. Můžeš se mu posmívat? Jako mě? Proč ne? Ježi, už se mi zase skřížili. Aha. Jo, jasně. Můžeš jít na stranu. Můžu zatáhnout za tu páku. Hrnec do hlavy. OK. Tak, teď se musí jít domů určitě usušit.
Co je? Nebude fungovat. Je, kdyby nebylo tempo, jak se já nestříhám. Co myslíte toto? Ana, UNHD? Dobře, začal, běžte, začal ukázat mapu, počkat, ty půjdeš tady a ty tady, tak. Botovi se nechce spát. No. A, tam bude princ, že jo. Hledáme lék. Diana? Zamízelím. Ruším moje dobré rozpoložení. Jo, rušíš. Jo, takhle bot, no. OK. Tak takhle by měly pracovat naše děti. To. Takhle zrovna, ne? Žonglovat s koštětem. Dobrý, tohle spíš bude pro malého bratra. Tohle jaké mám hodit? Já! Tak jdem dál. Už já ho tady vždycky zapomenu. Je veverák. Kde je lišák? No, je dědy se zeptá určitě taky. Ona? Neosáhávej ho. Běž, běž. Jo, na to potřebuju oba. Co je? Počkat. Tak, ok, odplačí. Ale i zaplačí, jdeme. Ježišmarja. O. Tam se jdu taky podívat. Třeba se něco rozvíme. To je jak na struhadlo, kdy vyhrál. A co v malej? Luka. Zakroutit mu krkem. Tak to jo. Ještě zavrněli nohy z toho. Jaj, ochmelka. Oda, when hady? Věž, to mě nezajímá. Hruškovici, no ještě si krknu. No to ty vole. No spíš vrní něco jiného. Tak vzůr do neznámých hlubin lesa. Takhle to jednou bude vypadat v Minecraftu. Je to nechutné. A? Tlustý pasek. Pesek. Ten nás asi jen tak nepustí, že? Možná je hodnej. Velice je hodný. Opět na veřejnosti, no. To by se nemělo. OK. Jasně, jasně.
Dobrý, to stíhám až sem. Jaj! Ale to bylo o prdelku. Musím na střídačku, to už jsem pochopil, děkuju ti. Zblbnem psa. A někdy to nedává jako do prkeny ohrady. Nemusí člověk na to hnedka přijít. No. Teď babo poraď. Čau hafane. Psa bude plavat? Ne, polezem. Prdelku nepotřebuju, už jednu mám. To je pěkný. Tak, džabl! Já to zkusím nějak synchronizovat, ale nevím, jestli se mi to podaří. Jej, karamba. Ale no tak. Dobrý. Ne, tak tohle bude trošku chvíli trvat. No. Jej! Málem zapomněl se zase chytit. Já, Bugs Bunny. Ten růžový zajíc je nějaký, nemá něco strčeného v zadeli. Nějaký divný. O, on se bude chodit. Oni jsou tam, co? Já se musím dostat to ovce. Já si tam mám mrkvičku, no. Ježíš, to je jak... To mi připomíná jednu hru od Warner Brothers, bylo to na PlayStationu. Že tam půjde zpátky potvůrka. Ralph a Mik-Mik. On tam vždycky takhle. Pak se převlíknou třeba za ovci. Snažil se ho vždycky chytit. Je i na to animač. Ať to mám blíž. Ovce, nechoď dozadu. To je jak ta krabička, co se vždycky otáčela, tak to bečelo. Víš to prcka. Já bych to neuzvedl. Tak. Zrychlení, a co s těma ovcema dál? Dát je ke králíkům. Počkat. Ký? When hady? Jo, abych mohl projít. Ale tam malej. Že teďka můžu projít. Králíci budou určitě nějaký jedovatí, nebo...
To fakt, jo, ty. Je tady. Tady nic není. Zajíc má něco v zadku, já si nepomůžu prostě jinak. A to! Jo, takhle. Tak to jo. To je spíš takový sportovec. Toto funguje i na druhou stranu, hej. To jsem si nevšiml. Nehlaď si ovci. To je docela blecha a roztoč. Herní doba Matsuro, jak je, kolik to bylo zhruba? Nevíš, že by tady byli vlci? Tam běhá ten šílený pes. Teď se někdo divně směje. Nějaký rybář. Ne. To pak trole. Nemáš co papat a už ti tam jdou dětičky. Jaká kozela v pasové, na to se musím někdy zase podívat. Dobrý, zimnutky jsem zvládnul. Ještě to chytne tak za dvě asi hodiny. To je dobrý herní čas na takovou hru. Maru, when hadi, da? Musíte jít tam. Pojďte. Co? Da, já. Svezem se. Taxi! Teď se mi zařízli trenky. Tak jo, nás tam určitě doprovodí, já to zkusím takhle, ne, to nejde. To si to pak splete s tou páčkou. Jo. Alej. Trenky žádný nemám, jak to můžeš vidět. No. A. Je takhle. Je to bude nápomocný, tak pojdou. To je hodnej troll, tyhle. Sofie, to by mě... Tak já si je dávám místo trička, no. A nebo jako místo obrazu. Papal jsem asi před tím prvním streamem, úplně. Než se mi to přerušilo a pak jsem pokračoval, tak jsem jedl nejdřív a pak budu večeřet. Udělal jsem si těstoviny. Jej. Nás tam zase... Co je, uděláš nám most? To fakt? Jo, je taková technika tady.
Tak já počkám, tak. Teď co jako? Aha. Vodní výtah funguje akorát dolů, Sofinko, ale ten, co jsem se snažil, o kterým jsem se zmiňoval, tak nefunguje zatím a asi fungovat pořádně nebude. Tam ty bloky by, i ten Soul Sand tam je potřeba, magma na to přitažení, tam by to eventuálně fungovalo. Ata. Ale... Jej. Musí zase dojít. Já. Ale jinak klasický tam co je, tak jo. Wow! Oh, Natana, jí. Bylo čistě náhodně. Nelezeš. Ale ne, žádná ata ani vata. Nevím, na co jsem si tam dával češtinu, hele, našel ji na internetu. Ježiš, on je mrtvej, já to pustil. Je pak potřeba udělat vodní výtah nahoru. Malej, vylez už. To bojím pustit každý tlačítko. Tak zase se bude házet? O, teďka se to ukládalo nebo co? Banzai! Vypadá jak strýček Rudolf. Tam. Pěkný prostředí. Rozhodně bych si tam vycákal nohy. Tak počkat. Pak, že neumíš plavat, mladej. Tam to unorou. Já vlezu za tebou. Přikryju tě dekou. Vatovou. Pak se podívám. Jak krásně ti je. Když už večer nikdo nešije. Sedat se nebudem, nemám na to čas. Říkám, kdy to začne praskat. Já. Jej, karamba. Tak tohle musím určitě někam donést, ne?
Ale to nezvedne, co děláš? Ty kráso, tady se mám vytočit v tomhle tom, to nepůjde. Aha. Okej. Okay. Pojď. Rozhodně už by ho to rozmačkalo, ale v pohodě. Počkat. Jo, půjde takhle. To hata je tamhle tudy. To bude tady. Tady budu chodit týden. Jo, už vím. Já to zaseknu a ono se to zastaví. Budeš poslouchat stream při jediné činnosti? Wow. A to? Já? Ne, můžu jo, můžu to přejít. Že jsme se mi spletli, kluci. Můj dokonalý balans, to je divný. A je. Menší hádanky. Co sem, kam jdeš? Půjdeš sem. Ale no tak. Jo, oni mají to předurčený, aha. Pláčte! A teď co? Kudy to nejde? Tak. No hotovo, dobrý. Šup šup, ať to jede. Brm brm, hele, došel benzín a nafta. Dražili na 50. Uj, ale ve mně teďka vážení hrklo. A ta. Da. Ja. Krása, zase ve mně hrklo. Ježišmarja, tam musím zůstat. Okej. Okay. Podělej. Víte, co bych uvítal u těch her, kdyby dokázali vývojáři, že se tam fakt jako přehmatává a hejbe prstama s tím. Hata. Hata prstama. Tak. O, zlatá rybka, pověs mi. Tak, předpokládám, že mám jít nahoru. A pak dolů. Tak to se mohl jít rovnou dolů. No, tady jsou nějaký schody. Ok, utlačíš to sám? Ne.
Jej. Pojď, pojď. Čemu je tohle? Jo, počkat, on musí jet tudy. Tánají, on! Více? Hej. On na tánají! Tady to neotevřu. Naji, on. Hop no, hop. Je tu Lido, hop. Teď já by prvé, ale už to bude v cajku. Tam to jede. Ale přeskočíš, ne, mladej? No jasně. Kam jede? Tia! Ježišmarja. Počkat, počkat, takhle ne. Nají, on! Já se bojím tady v té sekci. Opojdi, už jsem udělal. To když z něj uděláme paštiku, z toho velkého. Konečně spolu, hoši. Ty kráso, mohlo dopadnout bledě. Teďka si lezli po krku. Uj. Do boku, to se obávám. Krása, tady jsou, to jsou věci, které já fakt nemusím ve skutečnosti. Větší strach z vejšek, úzký prostory. Ráda, no. Teď jako co? Aha, já jdu blbě. Jo, to spadne. Já to říkal. Řekl bych, že to je tak dramatický. To je jeden. Horská drahá, ty vole. Indiana Jones.
Kam zkažený zkázy. Hej, tady to bude padat. Jo. To je jak v Raymanovi Origins. Jeho žena. Dětičky moje. Najděte mi klíč. OK. Tam. A tady bude zlej. Shrek. Shrek je zlej. OK. Že to klepe, to tomu je zima. Malej se tam protáhne. Jo, já jsem si říkal, že nesmí do těch kostí. Shereko katana. Není zvážení, já vypnu webku. Protože už... Jak jsem říkal na začátku. Skákal jsem... skákal jsem, že... Že skokanské věže. Ze skokanské věže. Klíč máš strážce. Tak. Protože nechci svítit. A bacha na kosti. Když už to tam děláš? 3 metry a 5 metrů. Tam nevidím, pojď sem. Takže na to dupnu. To je ten zpěvák ze Slovenska, podívejte se. Rytmus. Protože mu není vidět do obličeje. Rytmus se použili. Dole, co děláš? Rytmus se tady použili, hej. Vezmu stejnou cestou zpátky. Nebo to bude jeho bratr. Hej. Ona s ním zamává, chytne ho za pitlika a bude. Tak co je? Malej nevyleze. Proto. Měla dát jeden flákanec. Teď by se měl po toho zvat, jak dlouho streamuju. Hey, kam jdeš? Ja. No, brzo. Rytmus nebo nás, kýjem. To kýlo. Já vím, já musím vlízt do klece. Nalákat ho. Tady. Pájo. Je nějaký zadrbaný chudák. Tupaku. Já
Pak je Američan, myslím. Rytmus je slova. Já. Tak jedem, ne? Ježiš, já ji tady budu ještě tlačit. A ta. To nemůžu dolů. Co s tím jako? Jaj, to je ocas. To je schodiště. Jak já je spletu, tak jsem trošku v háji. Tak děláme přepravníka, převozníka. To dobrá hra, mně se to líbí, ale matoucí je trošku ovládání, jenom malinko. To nepřeskočím. Nebo jo. Okej. Okay. Já si v klidu odejde na to, já bych si dal dort k narozeninám. To zkusím lajznout. Tam. Ale tam nemůžem, kámo. Jajk. Neměla by přijít. Možná. Mám nápad. Tohle to musím vrátit zpátky. A ona nás převeze. Lebo. Ok. Tak ne, tak si to tam musí dopravit sám. Ježišmarja, nepadej! Kluku jeden! Musíš ho probudit. Jo, to jsou fobie z toho. A to! To je zadejchána babča. Vymli jste si? Vypadá jako když nemá ruku. Je zraněná. Lásko, takový roky jsme se neviděli. Kolik času toho bylo. Kolik času jsme museli bez sebe být a vytrpět. Ta vzdálenost byla nekonečná. Ježíš, už je tady rytmus znova. OK. Určitě ho musíme svázat. Podívej, ty řetězy. Jo, takže já jdu lákat malýho. Pojď, hochu. Toro, Toro! Hej, hej, hej! Tak. Aha. OK, ještě musím použít malýho. Je... tak hloupej. No a co s ním? Já mu šlápnu na to. Děláš si srandu. OK. Zájemná spolupráce je víc než žádná. Bájo. Bude gulášek.
siláka nebo isa. To je hezky. To chci taky. Už si vzpomínám. Tam musíte jít. Bishomaru! Bishomaya! Ježiš, ale to podpaždí byste si měli oholit. Teďka má trošku problémy. Zvracej. Ještě oběd. Haru, Saiki. Ty stíny jsou tam nějaký divný, všimli jste si? Hvězdy mě vždycky fascinovaly. Mají to dobře udělaný, teďka to bude záběr na kluky určitě. První noc v divočině, hledání léku. Sami kdesi, vlci v okolí. Vlčkové. Wolfik tu je. A kdyby to byl Wolfik, tak samozřejmě. Přístřešek ze dřeva, jednoduše udělaný. Spaní na listí, to nikdo v dnešní době nezná už. Hej, vstávej. Jeden vlk vám nic neudělá. Ale... Víc bych udělal hodně. Tak vydáváme se ve to. Cože? Herkulka mě sežrala. Celou dobu mě slyšíš? Ani pse. Hej, tady jich je. Máco, na pokolikátý jsi to prošla, tady ten úsek? To? Musím držet ve světle. Překvápko, Velikonoce jsou tady, i vajíčka. Malej, nechoď dopředu. Dobrý. Další. Dobrý, save. Zapomínám natáčet kameru, ale tady to mají tak dobře udělaný, že se skoro vůbec není potřeba využívat asi. Hřbitov. Zapalte svíčky. Kupte si něco do myčky. Vykoupeme dvě čičky. Večeři si dáme svíčky. A po čtvrtý, lol. No to jako, když nevíš, já to taky nevím, že to hraju poprvý v životě. To jsem říct, hele, tady je ta, jak se s tím stínali hlavy. Já si nespomenu, teďka mi to vypadlo z hlavy. A tak jako to může zabrat, no. Ty kluk tady zas prolezen. Gilotina, jo, to je ona. Tady je, co z čeho jsem si nevšiml. To je mlha, že by se nedala krájet. Možná můj mít do toho domku.
Pana Marie, nebo co to je? Zazvonit? A přijdou mi, přinesou oběd klukům tady. Asi ne. Kastelán vyleze, že jo? Nebo kněz. No, jak to budí ze spánku? When hadi ari? Tam, tady musíte dojít, musíte odejít tím směrem. Tak dědo, já vím, že to je složitý. Kluci netrpěliví. Já jsem myslel, že to je helikoptéra. Zpátky. Skoč. Více mě. To bude složitý. To je surfování, jej. Kde je nějaký velký šutr? Jako tady třeba můžu říct... Ne! Kom. Aha, dobrý. Že ta kamera se hodí, no. Asi můžou sednout oba, ne? Já! Dá! A ta! Jo, takhle můžu zjistit, kam mám zhruba jít. Nebo jak to tady vypadá. Zvoneček je v MC. Nejenom v MC. To finko. Ježišmarja! To potěž koště. To praskne, ne? Suchá větev. Ajajaj. Ajajaj. Ježišmarja, ho zabil. Díky, já ho zabil. Tak jo. Mělo být součástí. Hej, malej! Vyplav honem. Jo, je to možný, jo. Je to větev. Je tě zraněný. A co, už můžu hrát? Že to co tady je? Bylo. Aha, jasně, já už to chápu.
OK. Chci vylézt doprostřed. Aby na mě nemohli, doufám. Jej! Nenažraný dřevo. Dobré asi Wi-Fi. Možný to je. Klacek je zlomený. Svýho bratra. Ježišmarja, abych měl plavat, že jo? Se mi utopí bratra. Dělej. Nají, Eno, ta. Jo, asi tam. Trochu to běží. Na YouTube by to mělo běžet taky. Je bohyně. Určitě nějaká, ne? Je Barbie. Je jejich máma. Jo, nějaký byl máme, ne, ne, to bylo čarovala. Puberťáku, probuď se. Mně došlo, když říká mama. Ty kráso. Je očarovaný. Čekaj, já jsem se měl bránit, nebo to je v té kacině. Dobrý. Tak to měl halucinace nějaký. Je trošku zablbla hra. Kdyby někdo mohl napsat do chatu time, tak bych byl rád. Mě by zajímalo, jak dlouho běží. Hele! Jak dlouho běží stream. Že tam mám to překrytý, tak to nevidím. Hodinu, já už to vidím. Maru, Adi! Ta! Kali! Naji, Ila, ta!
Vylez nahoru. Eli. Nebo jak se jmenuje. Tak ty vole, pojď. Tady kluku. Lamot. Mi tam nechce vy... projít. No proto. Naji, Ilata! Rozvaž ten provaz. Kupáči, proč jsi to chtěl udělat? To je úplná blbost tohle. Walila, haji. Jo, kvůli svý rodině, ne? Nevím, jestli na YouTube, ale mělo by to snad fungovat. Nic, tak pokračujem dál. Necháme ho své, jeho osudu. Já u něj nebudu. Je. Se tam necpí. Jasně, mlejn. To musím podržet. To vysuneme, zahákne se a pak už bude funkční. Takže, já se jdu sednout. Určitě půjdem dolů, ne? Oby nahoru. To je nějaký klášter nebo hra? Padnul stream. Byl možný sofinko. Tak je to dobrý si to refreshnout. Teď tam jdem. Tak kde pak my jsme... Je to tady. Tak já myslel, že to je nějaký strom. Je, my poletíme vlastně, jo, to jsem viděl v cutscéně, nějaký ukázce, když to vyráběli, to tvořili. Ale ne. Tak pojďte, mě potrkaj. Pozi. Ne. Jo, tohle přidejte do Minecraftu. Prase už je omšelé. Já se to musím srovnat, jo. Jo, ale nedá se na nich jezdit, ne? Přece. Nebo jo?
teď kam? Líbí se mi to, jak je to chvíle má synchronní, ne? Tenhle bažant nás určitě nechce pustit. Zatočte s tím. Tenhle jste tam to opravte. Otrokařina. Takže malej to určitě nezvedne, tak to vezmeme velkým. Počkat. Kolik? Ne. Ty jo. Polámalo se kolečko. Já. No teďka rozhodně potřebuji použít kameru, jo. Jo, já bych řekl, že s tím neskočím. Mladý jo. Jasný. Ne. Jaj. Hodit jo. Lol. Vypověz. Jo takhle. Dík. Počkat. No to tam může hodit. Ne. Musí použít mladýho bratra, že jo? Ale neskákej. Ja, proč to nešlo předtím? Jen to? To je buglí kolo? Proto. Tak, nejdřív malej. Teď je změna. To je zábava, zase spadl stream. Prostě jak nic. Jak to spadlo, stream si zapnu, no. Okej. A to! Tak asi to bude rozdělený. Dědula dejchá. Jak to spadne a skočí moje video, no, tak to je asi pravděpodobný. Tady nic, jo. Nebude všecko. Už tak tlač. Asi zůstanu chvíli. Já se jdu zeptat, třeba mi pomůže. La la la.
Amanda, hi, Alatia? Hiya, Mali. Co? Tak nám to dál. Předpokládám. Se můžu podívat? Jo. Lol. Tak tohle dopadne špatně. Odpočíváš, pustí oce! Okej, to je dobře. Tata! No vážení, já to asi dneska už utnu za chvíli. Ale zkusím doletět tím průsmykem, nejspíš mám letět. Koukám, že to asi zlobí trošku už. Ale super let. Já to nedám. Nějaký checkpoint by tu nebyl. To asi ne, že? No okej, okay. Poslední pokus. Jsem čekal ten prostřední, tak proto jsem se vyhýbal víc doprava, když jsem měl. TV, vykřičník TV je Twitch. Twitch kanál. Takhle bych se neudržel, jako, ani náhodou. Stačí jenom škrtnout tím křídlem a je vymalováno. Dobrý, dobrý. Tohle ale dobrý není. Kam teď? A varujem. To je na draka. Tamhle musím doletět. Jestli za 2 hodiny se to dá dohrát, což by bylo do 7:30. Ale nesmělo by to blbnout teďka už. Polezeme. Okej. Okay.
Musíme tam nahoru. Lol. Ty se najdeš snad všecko. Ten bod. Jo, jasně, no. Tak já musím na tenhle druhej čudlík, že? Tak co je? Na druhou stranu, ne? Že se tady zaseknu, že jo. Že nemůže skočit, když je krátkej ten pro vás. Mladej, nechceš tam skočit? Haló? Počkat, tak ještě jednou. Bych to vzal tady po ty stěně, ale to nejde. Jsem za půlkou. Ale má co, proč mi nechce skočit ten opičák? Skočí jenom na ten jeden štempl. A dál ne. Až s malým půjdu do toho. Musí se zhoupnout. Aha, tak to jo. To je dobrý. Teď si to spletu a budou oba mrtví. Když si dělal srandu, tak z toho... Z botu na streamu, jo jo. To je pravda, hop. To se mi líbí. To je jak na houpajce. Yeah! OK. Teď ještě, že jsem to nepustil. Tam mi bolej prsty. Natravný bot na baterky. Jo, ty jdem. Ata. Kaď na druhou stranu. Já tam nevidím hochu. Tudy to nebude, jasně, po tomhle, že jo. Lezu jak žáby. Tak doprava. Jaj, teď budu skákat na ty ruce, to je jasný. Co takhle do misky, když sám si vlez do misky. No tak... Teďka, malý ho zkusím pustit. Víííí! To není dobrý.
Sofinko, máš tu kytičky? Jsem to kvůli tomu pustil. To si karafiáty. Jo. A jsem v čoudu. Já se nemůžu hejbat. Ježiš, když já jsem se hejbal to úplně s jiným. Tak, malej. Jsem se kvůli tomu zbrzdil. O! Oh. Vypadalo teď jako... Jo, tady polezem taky, ne? To je vůl. Můžu ještě, vej? Nepouštěj se! Ježišmarja, tohle asi nepůjde, že? To se to celý podělal. Vládej, vytáhni ho. Kdo vykrade kytičky na serveru? No já to Sofinko rozhodně nejsem. Bambusovník, hop, hoši. To je jak harpie, kdyby tu byly. Tam se asi nezhoupnu, co? Ne. No jak se ti povedlo? Jo, takový mega prkna, tady určitě bydlej golemové. To nestačí lano. Co si děláš srandu? To se mi nelíbí. Tak jsi se sehnala znova. Fajn. Jako na divácky myslíš, ne? Jak se to klepe, není pořádně nic vidět, ale dobrý. Tata! Ej, nejde otočit kamera, takže půjdu tudy. No jo, tak já bych řekl, no ale víš co. Podezřadí můžeš mi. Nikomu se to prostě nelíbí, tak... Protože nic asi nedokáže. A je to. Tady, co budeme dělat? Já
Já koukej, otevřeno. Půjdem tam. Počkej, tady já se podívám. Jak bydlí Petr Pan Penis. A to se bude lítat. To je měkoučky, viď? Jak děvečka s... no, N. Z pravěký doby. Nejstarší řemeslo lidských dějin. Tak tudy to asi nebude. Proč nejdeš, mladej, dolů? Zemi obrů. To koště. V aréně jsou nový skiny. K tomu ptakovi musí dostat. Tak jinudy to nejde. Aha, jasně. Ten byl dobře. A hešná. Menší detail. Vzhůru na koště, ne? Modro-růžový, lol. Měl by svobodit vtaka. To tu nebudu bugovat. On zesky. No, ale jak se tam dostat? Tady nevyskočíme. Jo, mladý vlastně tam proleze. Yellow blue. Mají ocásek pěknej. Až jsem z toho spadnul. Je smutný to zvířátko. Se mu chytne za nohy, ne? Eno. Jo, jsem to voda dobře. Naja. Tak letíme, ne? Příženecovi a něčeho. Nasedni, já si prdnu a poletíme. To mě připomíná Narnie a ještě jiný věc. Ještě před Narnie takový film. Ale název už nevím, to je hodně starý. A poslední let, Jinka.
Jirko si nech, no. Budeš ho šimrat vždycky po večerech. Vidím poprvé na splávku, Pírko. Lak ve hře. Valej. Co pak je? V pořádku, jo. Můžeme jít. Tak Macura, řekl bych, že za 2 hodiny se to nedá odehrát. Tady někdo zemřel. Válka titánů. Špinavý nohy. Udělali špinavých noh. Supové, no. A ty si asi bude muset dát pozor. To nejde to tudy. Jak to? Já bych to tam hopsnul nebo sešel tak nějak. To je kečupu, tyhle. Škoda kečupu. Ty kousek. Chtěl jsem říct kladivem tady meč. A limonáda. Malinovka. Že tu nejsou žádné ryby, že? Ty supové se mi moc nelíbí. A co teď jako? Jo, hej, nají! Jasně, asi tudy. Hej, nají! Jo, teďka vylezu na tu větev, ne? Hej, Naja! Nají, Maja. Hej, Naja! To je divný. Hey, nej! Tu větev se nedostane. To moc vysoko. Ne, tady tudy taky ne. Nebo nespinkám, dívaj se. Fajn. Jsou moc daleko na sebe houkají, no. O, mám vybitej telefon. To teď, a co potom? Aha, no jo, je kousek. Ježiš, já to nepustil.
Jo. Dávej, opilče. Okej, neobcházím to stejný. To je hloupost. O, sekeráčka. Já. Ještě čupáku. Je chudáci sotva tlačej. Je polívka z příchutí. Stejně jak byla umělá, takže to je jedno. A ta. Tam? Okej. Okay. Takže není co jíst. Hej. Tu budem troubit na roh. Něco nevoní. Wow. Já tady bačkám, abych skákal. Hele. Co ta košanda? Jo. Jasně. A oni skáčou automaticky. Minecraft! Pojď, pojď. To se střelím z nebes, ne? Pouťová atrakce. Dobrý, malej to nezvládne. Do hlavy. Moja lába! Falila! O, nají! Já! Kvůli průchodu střelit do hlavy mrtvolu, jo. Mrtvýho bojovníka. Počkat. Tam nejdeš. Tak, děláš si srandu, mě ta... Je tam nechcou vlíst? A to? Já si musím tudy. Jo. Dole se bojuje. Mi to tak zní. Oni ho obětovali, to je nějaký kult. To je, tady mají malinovky. Prodávají ve velkém normálně, i do Teska a všude. Jeden hlav.
Přem se like, že nebudou červení. Zní, že je nějaká děvče a nějaká holčina. Dají se za svůj koupou, že? Trpaslíci, jevo, co to je? Tak oni ho zabili. Podívej se, tamhle chtějí někoho obětovat. A jak ji zachráníme? Normálně přemýšlej. Něco vymyslíme. Kudy ne? Mladej. Pojď. Co to jsi? Jaj! Počkej. Jak se tam dostanu? Tam neprojdu, oni mají kopii. Nemůžu po schodech, že jo? Musí být nějaká jiná cesta, mi nepovídej. Musí ti vlíst na ramena a krev. A když se tam vykoupou. Jo, tady je to vlastně, jo, jasně, máš, jo. Aby mysleli, OK. No jo, tady to je vyznačený, pána Apolida. Dík. Oni budou myslet, že je to nějaký bůh. Jsou metalisti. Můžu jít i prostředkem, ne? A vy jste změli nátoru. Tam. Zase bude zdrhat. Dělej. Musí mi blíz na to, na hrb, no. Na záda. To už dobrá hospodyňka. Ani přes pot neskočí. To, tady budu skákat ty žabky, ne? Mahamida. Araba. Hiya dahi. Mabi hiya. Nahoře. Aj. Kde to má motor? Bez motoru na to nevlezu. Jo.
budu pádlovat, že jo. WTF? Žabky budou v MC, já vím, a bahno přidali, ale Bedrock verzi. Že jak to jede dopředu, takhle. Bedrock verzi to není. Asi. Dobrý. Tyvole, to se blbě řídí. Já se rozkotám ještě. A potopím. Já je nádherná ta voda, jest. Budu veslovat, no. Rovně? No nevím. Když v té vodě něco je, taká stvůra. To žraloci. Mystický kosatky. No tak to teda. Já mám strach. Je to sežere, určitě. Večeře ani náhodou. Padloj! Jolku! To tak! Prejíš odsaď. Já chci být v tom průsmíku už někde. Ještě není celý, určitě. Ježišmarja. Tady je další. Těsně. Okej, dobrý. Ne. Dělejte kuci. To nejde přes ty kosti. Fuj. Ty kráso, to je silná, to je kulturistka. Kde máš ty svaly a umělý prsa? Je vytáhne na břeh, hej. Tak těžko loď. Na loďku. Určitě to budou ještě skákat, to se mi nelíbí. What the fatter? Fatterman. To klouže, no. Teď si připadám jak s lodičkou na Minecraftu.
stopy se objevujou o dost později s chvílema. Jestli tady chodí... Nazdar trampolíno, ty jsi rozkošná. Mláďata. To to nezvedne. Pravěká želva, já nevím. Rozhodně bych řekl, že musím nějak doručit mimina. Já. A ta. A nebo ne? Aha. A pojď. Teď to zvedne. Čau. Jasně. Ona nemůže za nima. Je pošlem. Ty plenky Pampers by to chtělo pro ně. Třetí jako jak? Si musím zjistit. Da. A ta. Tady se nedá otočit kamera. Možná už je nepotřebuje. Ja. Ne, ještě tam to třetí, co tam je nahoře, ty. Není tu cesta? Je tu cesta? Já už se toho nedotknul, ani za zlatý čuníka, teď bych tam přemrz okamžitě. V letních věcech. Nemusím. Puna. Kaja. Tam se asi holka nedostanem. O, jdem dělat dřevorubce. Aj. Nesmíte tahat k sobě oba, hoši. Padá. No to si můžu nechat, ne? Co s tím mám dělat? Za další strom? Jasný. To je určitě, určitě to tak bude. A tu děvčinu taky můžem přeříznout. Pizza. Úplně, ale doslovně. To by to prasklo.
nějaká zasněžená vesnice v horách. A teďka... Luna! Kaja? Dobře, jdeme to pustit. Určitě tady bude zase nějaká páčidlo. Zamrzlý katapult. Ale všichni pomrzli, hej. To s tím nemůžu hnout. To je blbost. Počkat, běž na stranu. Da! Ještě něco tu je. Otáj! Kaja? Že jo, Kaja. To je hloupost. Tady jsou dva katapulty, tak asi jeden z nich použít a pak druhý. A nebo vyjít po těch zmrzlejch. No tlač, když je to zmrzlý. Můžu tlačit, ano. Kde je ten druhý? Sem to nejde. Tlač. Je zamrzlý, zatuhlý. A to? Tím nemůžu pohnout, jako. A, ono to fakt jede. Já. Tak, když si tam na to sedneš a my tě vystřelíme. Rába. Tak sedni si, to už jsem někde viděl. Okay. Pojď sem. No tak. Bang! Se mi něco nestá. Ledový obr. A pěkně naštvaný. Aby mu nebyla zima. Ty krása, tam má jumpy. Dobře, ona. Nikdo to není. Dobrý, nechám pryč. To je ten má čápoty. Kolik má 6 prstů? Otáj! A to! Ne.
Teď tam nemá ani palce, jak by dlouho nevydrželi. Zavěšený. Oh. On požírá zvrzlí. Krmí zmrzlejma. Kaja? Běžím, běžím. To rozbije, ne? A je. Se trpla hra. Utíkej. To praskne. Ne? Bylo vidět, jak je to narušený. Je po něm. Co se zapotili v zimě? To je divný. Aha, ano, buddy. Ježiša, bude líbačka. Alila! Okay. Najita! Eba! La la la! La la la! Ne, já jsem to odhal dobře. Tak jo, byla už je daleko určitě. Ne. Ten most vypadá taky narušeně. No, polární záře. To je to, málej mi očmuchnul. Teď bude překvápko. Co pak, hranolky s kečupem a s tatarkou. Já bych si, že to je nějaká čarodejnice. Jak mu zamávala, jako s Bohem. Do krtkový nory nebo do řitních střevních otvorů. Dívaj, jsou i uskladněný. Jo, Minecraft skladiště. Pavouci. Upír nebo pavouk? Pavouk. Proto jich chtěli obětovat. Se aspoň svezou, ne, hoši? Jak dobrý. Dobrý, jedna noha by byla. Musím dávat pozor. Bear Blade.
Bez toho by to nešlo, kdyby tam nebyl nějaký záporák, že jo? Jak to? Mě by zajímalo, za jak dlouho. Dobrá. To já to nestačím roztočit, to neumře. Já nevím, jestli má být někde na kraji. Jestli vůbec ona spadne. Jo. Tak do prčic. No já se do ní netrefím. No nepřelezej ty nožičky, dělej. Chci srazit teďka do jaký strany. Co? To už nebude tak jednoduchý. Ale poběž, než se převrátí, tě. Ty urvu všechny nohy. Tak bratr umře. Nebo je otrávený, umírá. No to zalepa účinou. Otec se probral. Z posledních sil. Půjde pomoct, jo. Musím jít, ne, ty nesmíš nikam. Zůstaň tady, lehni si zpátky. Moje děti. I takový se najdou. S. Svíčky. Dobrý, aby toho nebylo málo. Doba ledová je doba ledová. Hele, strom.
Pojď, musíme se tam dostat, kámo. Dobře ukrytej. Evo si to může zalepit lepící páskou, kobercovkou a tak. No, tady někdo bude bydle. S dřevěným i. Ztratil hodně krve. Musíš jít nahoru a natrhat to. Běž. Dej to tady do sáčku. Pohni, honem. Honem, běž rychle. Tak z malého bratra se stane velký. Počkej tady. Běž, běž. A ženě, já teďka už asi tohle bude finále, předpokládám, tak bych mohl zesílit trošku hudbu. No, těch 54. Skoro na konci, dík, má co. Léčivý strom. Tam divně se otočila ta animace. Před chvílej. Jelně by bylo špatně. Nahoru bych vyšel, ale dolů už by mě nedostali. Vypadá jak soply zasušený. A hnízdo. Tady se možná narodil ten ptáček. A sova nebo co to je. Studna života. Jsem načural tu modrou vodu. To nebude jen tak tohle. To je moc jednoduchý. Já bych řekl, že umřel. Jo. Něco za něco. No to ještě zahodím otevřený. Ale takhle to ve skutečnosti, páni a dámy, je. Nic není zadarmo. Naja!
aby jeden mohl žít, tak druhý musí zemřít. Veď budeš mi zápal plic. Lol. Co? Jdeš do nebe? Zázračná voda. Nebo to je vzpomínka. Můžem to brát různě. Ručně, ty krása. Muselo hodně být promočený. Tak, jdeme uložit bratra do země. Výprava něco musí stát, no. Tady přešla nějak divně animace před chvilkou. No to, že ten hrob je menší než jeho bratr, o kousek, se tam vešel celý. Tak, teďka ho zahrabe. Toho necháme tady. Lol. Celou hromadu. To by takhle rychle nešlo. No je, tak bahno to je, no. Tak já to vezmu tady odzadu. Můj milovaný bratře, odpočívej v klidu a v pokoji. Ať je ti země lehká. A vždy s láskou tvůj bratra. Nádherná podgresovka. Já to typnu s tím ptáčkem dobře. To zanese domů, ne? Ten konec je smutný, no ono jak se to vezme, je to smutný i... Zároveň má to i happy end dobrý. Protože jeho otec je naživu a jestli on donese tu zázračnou vodu nebo ten lék, tak se časem všechny rány zahojí takzvaně, že jo.
Ale jinak jo. A tak to je prostě. Esther Schmidt. To patří k životu. Dobře je to napsaný. Autoři chtějí podotknout, aby si lidi uvědomili spoustu věcí. Takže všechny lokace, co teďka zpětně letíme za otcem, tady budou určitě v cutscéně. Vítej, Eliško na trovu, přišel jsi na závěr streamu. Něco získáte, něco ztratíte, prostě tak to v životě je. A ze všeho by si člověk měl vzít něco. Neboj se, celý záznam bude. Celý stream, celá hra. Přeju ti hezký večer ještě. A vám všem všude. To je takový doják, jak kdybych koukal na romantiku. Nemáš pelt flašku, mladej. No tohle je kostel. Tak jo. Děkuju, děkuju, Eliško. A i tobě. Teďka půjdu domů. Já jsem asi... Aha. Kudy. No to není v tom dešti vidět. A Burka. Ten musí mít ošoupaný zadek, chudák. Pojď se vody. Bratr tě během ty cesty, ty výpravy naučil snad plavat. Mamuška, koukaj. Mamka ti pomůže. Daj, až mi z toho mrazí v zádech. Cíl a překoná všechno. Prach je výzva, je odhodlání. To jako ono taky, že hra vypadá dobře, to jen ta postava takhle, nevím na jakým engineu to je založený, to taky dělá engine. A ty načítání. Tak plavem. Ne. Ty krása, kluk se nechce natáhnout. Je to takovej styl, Eliško. Tak musíš plavat. Ochu. Jak jste v kýblu, tvůj otec umře, už by umřel bratr kvůli. Jak máš noir hry, tak tohle je taky nějaký styl. Matsuro, prosím tě na YouTube, a teďka proč mi nechce lehnout? A plavat. Ty nejde ani otočit kamera. Zas nějaká pičura. Mamka mu řekla, že to přeplave. Tak, zpátky už nemůžu. Tady taky ne. Vem si rákos.
Kamerou neotočím. Lumpem vrňavej, pázlivej. Jajky. Tak nezdržuj. Tak dobře to šlo, chvílema jsem teda se zasek, nebo omylem spadnul. To je fajn. Já to nechci chodit. Lehneš už? Je to nějaký bublí? Já nemám počkat, až tam bude bouřka. Blesk jako. Ty mě to nepustí, že jo? Že on nevidí, jak je to hluboký. Co to vzít tady? Je to nejde. Já nevím. Viděl nějaký pletivo? Já chci happy end. Protože to hraju poprvé. Macek asi taky neví. Mě to nechce pustit dál prostě. Takhle pláče nebo co? Jdi do... dopředu. Co je dopředu? To je dopředu, no. To, kdyby to šlo? Nejvíc dopředu je tohle. Nebo jako zpět mám jít. Tady dopředu je dopředu. Před, no. A jsem sklouznul, zpátky prostě nemůžu. Na skálu nevylezu, protože tady není na to akce. Píčičky tady mám, no. To je karefiátky. Nejvíc dopředu. Před. Můžu takhle. Ne, ani doleva. Proto vrtí hlavou. To tam prostě nechce. To je divný. Jo. Tohle je nejvíc přejet a dopředu. Takže jako... půjdu do hlavního menu, schválně, jestli se mi to nedrblo. Pokud půjdete do hlavního menu, ztratíte všechen pokrok až od posledního kontrolního, což by mělo být tady. Tak, hrát. Pokračovat. Dobře, půjde. No. Tak dělej, hochu. Googlí to není. Jak kdybych tady měl neviditelnou stěnu. Kvůli tomuhle tady zakysnu. Půjdu spát, to už je čtvrtka, já musím ještě najíst. Nepláč, kamaráde. Nepláč, tak to má být. Proč mi tam nechce jít? No, tak to malinko jenom natočím. Hotovo. Má strach prostě, on tam nepůjde. Tohle se musí stát jenom mně.
to nepřeplave prostě. Nevím proč. To kapradi taky ne. Tohle nejvíc, no a pak kroutí hlavou, ne. Ptáček mu usnul a tak ho zbudí? Zbudí? No ptáček odletěl. Co finko? Ty kráso. Víte si, jak už byl promrzlej. Aha! Víte, proč mi to nešlo? Já musím použít ducha jeho bratra, aby on se ho povážil. Takže... Kaju, nebo jak se jmenuje. Proto mi nechtěli jít do vody. Takže žádnej buk, no. Tohle bych nečekal. Že já se velice oblouvám. Teď už to zvládneš. Má sílu i za bratra, ej. No. Počkat, tady je něco špatně. Počkat. Hop, vyskoč. Jej, to je hustárna, ne? A tady je ten kostel. A ty, dába. To všechno by to vylil a on to nese. Medicínu. Nějaká Ida v tom určitě. Co dovka zabírá? To vůbec se neptá. Takhle jsem byl vyčerpaný, když mě sundala stará řeka. Málem jsem se v ní utopil. Taky, pršelo, byla bouřka a jsem do ní spadnul kopně. Zázrakem jsem se dostal, ani nevím jak. Silnej proud. Tak, tohle se stavilo za stará, ještě se to v dnešní době dělá. To je jako úcta ze snulým mohyly. Tatilda už bude zdravej, ne? Bych řekl, že to je o pár měsíců zpět, jako ne zpět, ale dopředu. Pardon, já už mám sucho, se a hladový jsem. Já se budu papat. Jo. Má tu čepici, ne? Je to helma. Jo, vlasy. Jo, tak možná o měsíc, než se uzdravil, že jo? Ha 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 ha
Váte, vítej na trhu. Tak a tohle bych řekl, že už je totální finále téhle hry. Radši zadrhali, tak když odpočítám 20 minut těch failíků celkově, tak jsem to zvládnul za 2 hodiny 30. Titulky vám tam nechám, paní a dámy. Máte teďka ti roli žádnou dát nemůžu, protože nejsem, mám vybitej telefon a nejsem na tom. Na trhu. Nemám puštěný trovo, takže... Roli dostaneš. Vracející se divák, nebo tak, jak to tam je. Zkrát vám děkuju, že jste sledovali tento stream z této nádherné hry s happy endem, samozřejmě, který patří k životu, který nás dostává, rozloží nás i emocionálně a taky nás drží pohromadě i v myšlenkách určitým způsobem. Jestli provádíš něco, tak na diváckém serveru tak moda nedostaneš. Ještě o tom přemýšlím. Nebudu to probírat do toho. Prejš tam něco dělal, co se nedělá, byl snad tomu pozorněnej. Lezeš prej do BD na jiné věci. Moc dobrý příběh. Autoři. 505 Games je SRO, v podstatě INC, tak do toho dali vlastně reálný život, jak to má být. Aby se na to lidi podívali a vzpomněli si, když to prochází a prožívají. Je tam i mystika, jak jste mohli to, a nějaký příběh o nějakých bájích, nějakých mystických stvořeních, takže i částečně pohádka. Je tam všecko. Aby si lidi uvědomili, jaký to vlastně, jak to má být a tak dále. Tak. Nic nehrál, tam jsem hrál, hrál jsem tam před 3 dněma. No, prý, když to bylo asi týden zpátky, tak, že jsi tam vylejval vodu, že si lesl k někomu, že jsi tam... Každý, hele, když něco chceš, je dobrý to napsat. Tak to funguje. Tak. Unreal Engine, řekl bych 3, 2, teďka nevím. Takže na tom je to založený. Uvidíme. Nebudu nic předbíhat, jenom ti oznamuju to, co jsem slyšel, tak přemýšlím, jestli si toho moda zasloužíš, anebo aspoň tu roli. Tu roli si zasloužíš určitě. Tak. Dolby Digital, Dolby Surround, tohle je asi všechno z toho, tam už další, Digis, Nvidia, dalšího nic nebude. Tak. Jdu k Hestovi radši. Mějte se v fanfárově, přeji vám krásnou dobrou noc. A to vy taky. Na blbinky nejsme zvědaví, víš? Hrajeme normálně, nikomu nic netrolíme, když máme nějaké osobní problémy. Tak to řešíme potom. Soukromí. Krásný zbytek večera, pěknou noc. Běžte relaxovat. Bye. A zase příště.